Ahoj děti, jak se dnes máte? Doufám, že jste připraveni na úžasný příběh, který vám dnes povím. Dneska mám pro vás úžasný příběh o klukovi jménem Jožo. Jožo byl obyčejný kluk, ale měl neobyčejné sny. Jožo nebyl jen tak obyčejný kluk, měl velký sen. Sníval o tom, že se stane fotbalovou hvězdou a bude hrát na největších stadionech světa. Chtěl se stát fotbalovou hvězdou, ale věděl, že to nebude snadné a že bude muset tvrdě pracovat. Ale sny se neplní jenom přáním, že ne? Člověk musí makat. Jožo to věděl a byl připravený udělat cokoliv, aby dosáhl svého cíle. Jožo začal hrát fotbal, když byl ještě malý. Už od útlého věku měl míč u nohy a trénoval každý den. Každý den po škole, zatímco ostatní děti hrály videohry, Jožo trénoval na hřišti. Byl odhodlaný a nic ho nemohlo zastavit. I když pršelo nebo sněžilo, on tam byl, kopal do míče a běhal. Nezáleželo na počasí, jeho odhodlání bylo silnější. Věděl, že trénink dělá mistra. Každý den se snažil být lepší než včera, ale nebylo to vždycky jednoduché. Někdy byl Jožo unavený, někdy se cítil, že už nemůže dál, někdy minul důležitou střelu a byl smutný. Ale víte co? Nikdy to nevzdal. Vždycky se zvedl a pokračoval dál. Jeho trenér, pan Tomáš, mu vždycky říkal: Jožo, když budeš pilně trénovat a nikdy to nevzdáš, můžeš dokázat cokoliv. A Jožo mu věřil. Věřil, že tvrdá práce a vytrvalost přinesou ovoce. Trénoval dál a každý den se zlepšoval. Viděl, jak se jeho dovednosti zlepšují a to ho motivovalo ještě víc. Cvičil driblování, střelbu a přihrávky spoluhráčů. Každý aspekt hry byl pro něj důležitý. Naučil se dokonce i nové triky, které všechny ohromily. Jeho dovednosti byly úžasné a všichni ho obdivovali. Jeho odhodlání a láska k fotbalu inspirovala jeho kamarády a brzy začali trénovat s ním. Společně tvořili skvělý tým. Roky ubíhaly a Jožo vyrostl. Stal se z něj mladý muž, ale jeho láska k fotbalu nikdy nevyprchala. Jeho tvrdá práce se vyplatila a byl vybrán do slavného fotbalového týmu. To byl jeden z nejšťastnějších dnů jeho života. Dovedete si představit to nadšení? Jožo byl na vrcholu světa a jeho sen se stal skutečností. Všechny ty hodiny tréninku, všechny ty chvíle pochybností, všechno to stálo za to. Jožo byl hrdý na to, co dokázal. Jožo si žil svůj sen. Hrál fotbal na nejvyšší úrovni a užíval si každý okamžik. Cestoval do různých zemí, hrál ve velkých stadionech a slyšel fanoušky, jak skandují jeho jméno. Bylo to jako sen, který se stal skutečností. Ale Jožo nikdy nezapomněl na své kořeny. Vždycky si pamatoval, odkud pochází a kdo mu pomohl na jeho cestě. Vždycky si pamatoval toho malého kluka, který trénoval v dešti a sněhu. Toho motivovalo pokračovat a být lepší. Navštívil svou starou školu a vyprávěl svůj příběh, aby inspiroval další děti. Takže jaké je ponaučení? Co si z toho můžeme vzít? Pokud máte sen, pracujte na něm. Nečekejte, že se splní sám od sebe. Musíte proto něco udělat. Nevzdávejte se, ani když je to těžké. I když se vám zdá, že to nejde, pokračujte dál. Stejně jako Jožo, i vy můžete dosáhnout svých snů. Věřte si a pracujte na sobě. Pamatujte si, děti, trénink, trpělivost a vytrvalost jsou klíčem k úspěchu. Bez nich to nejde. Díky, že jste si poslechli Jožův příběh. Doufám, že vás inspiroval stejně jako mě. A teď jděte a splňte si své sny. Uvidíme se příště. Mějte se krásně a nezapomeňte, že všechno je možné.